A jeden! Nešlapněte na tu hadici. Makej, makej! Makej na polovinu! Jo. Maro, víš, co je střed? Jo. Proč máš tu hadici na tamté straně? Aha. Ona je jinak dlouhá. A už nepřed je na polovinu stranu. A budeme štvrtí. Staňu, zařeď se. Co? Adel, drž si to v ruce. Jeden. Můžu to mít v rukách? Ok, jeden. Pojď, Pátio. Makej!